jo. Tak, jdeme tam za druhé na rozdělovači, sečko, šupka, plečko, natáhneme to. Tak, hej, běží na sedu. Ještě čekáme na ten levý, tak, dobrý je to dole. 54,305 tisíci pro Horní Datyni. Nerozpojujeme hadice, prosím, celé takhle vyjdeme v kuse. A já už to prosím. Horně lodu na startovní čáru, hned Kustovec a Bobinov. Super.